zaraz bez... Ne? Ne, počkej, já to mám. Das auch nicht? Das auch nicht? Ja, du? Ne? Das war's doch schon. Ja, ja. Už můžu? Tak hele, když jsem bydlel v Neapoli, nebo bydlel ve getě, rok 1992 až 93 nebo 4, tak jsme se tam hrozně ožrali a jeden z těch kumpánů říká, nejlepší borec bude ten, kdo bude mít vykérovanou kérku od Josefa Lady tu rvanici na zádech, hospodskou pranici. No a za 10 let jsem to realizoval. Trvalo dlouho, než se našel někdo, kdo by to udělal. A bylo to úplně spontánní, protože to byl 1. máj v Berlíně. Tam byl nějaký Japonec a vedle toho Japonce seděl kluk a ten říká, hele, ty máš nějaký divný východní přízvuk. Nejseš Čech? Říkám, jsem. A on říká, no já jsem taky původem z Česka. A já říkám, a co děláš? On říká, já jsem tetovač a já říkám, a já jsem umělec, malíř. A pozval jsem ho na výstavu a jemu se líbily moje obrazy a on říkal, že by jeden obraz chtěl. A já jsem mu říkal to story s tím Josefem Ladou. A on říkal, že se toho zúčastní, tak udělal skici, nebo oba dva jsme na tom pracovali nejdřív. A pak se to rok tetovalo. A rok jsme to dělali. A je to tam, no. Tak hele, to je to, co tam jsem natáčel, to je Saša, tohle je chat od Josefa Lady. A jak to k básničce, Karel, do pekla zajel, na bílém koni, čer ho tam honí. A byl jsem za vnukem pana Lady a povídá mu, že bych tohoto čerta chtěl jako logo na svůj rebel art. A on se šel podívat na internet, povídá, že už mě zná z tisku. A řekl, dobře. A já mu říkám, ale já vám za to nemůžu nic dát, protože nemám moc peněz a že bychom to mohli vyhandlovat umění za umění, anebo symbolickou cenu korunu. A on řekl, dobře, takže to mám teďka oficiálně posvěcení od vnuka Josefa Lady, že můžu používat jako rebel art. Haha, reklama musí být. No, co by ne? Myslíš, ale tady ten stůl je ten čet od Josefa Lady, ale narodil se jako Hallelujah, jako Helle anglicky peklo, že jo. No tak mají pekelního Ježíška, no sakra, no má svatozář, tady jsou tři králové, no tady čerti byl anděla, tady mají. Tady mají výčep, máborky, pivko, tady dolů rudu, no, teda uhlí, aby si topili, že jo, a nic není zadarmo, ani v pekle, musí taky něčem topit. A tady jsou ty hříšníci, brali úplatky, korupčníci, no. Ten čet, ten mi odmítli v Mostě vytetovat, že prej by dělal o studiu, jejím tetovacím studiu, no to je taky. To je argument, ne blbci blbí, a nakonec to na čerta vytetovali v Neapoli. Tadyhle, tady, mám moje oblíbené město, Sin City. Vidět Neapol a zmizet. Ne, zemřít. Tom Spejblovi a Hurvínkovi. Spejbla a Hurvínka mám v autě, dvě malé figurky. Dneska jsem je tam odnes, škoda, že nemám u sebe. Ale co tím, na to je přece no comment, Spejbl Hrvínek, ne? No to je Spejbl Hrvínek, no to je Žerik, to mu dávaj, jeli to kopito, platí to, že jo? K tomu nemám co říct, jo, to je no comment, tetování. Co, jo tady, no, prasátko od Josefa Lady bylo na Havaji. Víte to, tady je Oahu, no nebudu říkat spisovně Oahu 2007, Hawaii
prasátko dostala hajsko. Jak se to jmenuje? Hestem. Ibiškus. Ibišek. Tady a tady má venec havajský. Prasátko tančí havajský. A je zajímavý, že to dělá Korejec. Víte? Jeho zafára byl na Havaji. Nemusíš furt natáčet ten ksicht. Tak pozor, klapka. Připí se krumce až poprvé. Tahle to je Radek Pilář. A tohle zase taky. Tohle je Cipísek, to je syn otce Rumcajze. A tahle ten pták šilhá. No. Tady to je havajská. Ukulele. Na sobě. Jmenuji se Luděk Pešek Pachl. A dělám rebel art. Uměníčko. No, hezky pěkný. A to vás čekíš. Ale jestli nemá. Českou postavičku vlastně nemá. Já hle, tady mám. Pojde se, česká tradice. Létající Čestmír. Jo, to já rozum. Návštěvníci. Ale všechno v německém překladu. Jo, tady, ale bude se Dvořákem. Tam se jmenuje Karas. Karas, žavím te. Žavím. Fanatiku města pražského. Můj přítel Švejk. Jo, jak to potrhali. Od koho to mám? Pan Vemyslec, Káťa. Hele. A je to Pat a Mat. Ten nářez. No. Tady Arabela. Arabela Ksenie, Vigo, pan Majer, co vypráví ty popletrý pohádky. To bude možná příští kérka. Rumburaka na břichu. Od Hoffman pohádka, já tohle to neznám. Říkám to písní. No a úplně jako nejlepší bonus je tady Pantau. Krásná knížka. A blák je hodně drahá, ale vidíte, to je úplně... Můj příští podnik se bude jmenovat Pantau. Než to všechno vyjde. Můj přítel Josef Švejk. A tady přítel. Kočko dán. Napolitáno. Saša se jmenuje. Počkej, tak já vydám ten Karu ze show. Schrödinger. Nám se líbí hrabě Drákula. Schrödinger Hadr, víš to? Rok jsme to festovali. Hrabě Drákula. A tady ten účes. To je tradiční český účes Jiřího Schrödingera. A nebo to může být taky tradiční účes. Na stěnku chci za ženu. Ale to není český, to je ruský. Ale všichni Češi to zná. Zemí se, ukážu ti jedno tradiční český tetování. Natáhni námořníku ruku. Námořník se takhle nechtěl, ale má ahoj. Český, toto, víš to, to je tradice. Tady má český miluji a budu milována. Pip, pip. Já jsem te ručný. No, protože Češi jsou všude. Tam, kde vyhnuli soby, tam, kde vyhnuli vlci, tam Čech se přizpůsobí. Jdi do pytle, prosím. Zazvonil zvonec a natáčení byl konec. Já mám trysko. Trysko myšky, jak bude studio kamarád. Odcházím na smrtiště dějin, jak to řekl Vladimír Meček. Konečná.